telefon. Teda to jede krásně. A ta máma je šikovná, ona jede pozadu. Ty se taky máma naučíš lyžovat, viď? Já to nevidím. Ta máma je pozadu, člověče, jak to dělá? Tak jeď, Niky. Ona je tak šikovná, ona mi potřebuje pozadu. Tak hodila instruktorku už, ne? Vidíš to, ona se musí nechtěla lyžovat. Já jsem vyprávěla, protože jsem vyprávěla. Tak se tě hodila, nechtěla, že jsem vyprávěla.